Ahoj, já jsem Maky a vítám se dalšího Robloxu. Kecám. Dneska tady Robloxu máme ani dneska nebudeme nic hrát. Dneska se jdem pokecat a zaspomínat na to, že jsem už 4 roky na YouTube. 4 roky, asi 2 měsíce, jo. Ale teďka to dělám ke svým narozeninám, že si chci hezky zaspomínat a rovnou vás vezmu k tomu. Protože za ty 4 roky se vás tady strašně moc vystřídalo, kdo tady jakoby na mě kouká. Možná se tady ještě někdo najde, kdo tady byl úplně na moje začátky, což omlouvám se takhle předem. Sorry, že to uslyšíte znova. Myslím si, že to bylo celkem na začátku dost katastrofální. Našla jsem si tady, nevím, řekněme 10 videí po dobu těch 4 let. Každý od něčeho jiného. Je tam samozřejmě Roblox, jsem tam se nachází, nacházejí se tam i různý asky. Zároveň mám tam i jedny simíky, myslím, že možná jich tam i víc, ale o jedných vím 100%. Kouknem se na to, jak jsem vůbec mluvila obecně a jak jsem se vyjadřovala, protože myslím si, že za ty 4 roky je to celkem velký posun. Teda aspoň doufám. První video samozřejmě nemůže být jiné než moje úplně první video na YouTube. Ještě než ho pustím, tak řeknu vám takovou menší historku k tomu, jak jsme vůbec jsme se k tomu videu dostali skrz to, že si úplně pamatuju, že je takový to, jo, ven na mě prostě přemlouval, že jako, jo, ale nechceš taky natáčte. Já nevím, já moc neumím mluvit a co bych tam dělala. Prostě strašně moc otázek a zároveň nevíte žádnou odpověď k tomu. První video vzniklo tak, že absolutně se neměla Shaina, co mám říkat, fakt nevím, jo. Navíc nebylo to jako teďka, že to mluvím úplně z patra, ale předtím mi to na féra Venda musel psát na papír a já to musela číst. Možná jste si toho ani nevšimli, ale možná, když se teďka zakoukáte na to, tak to možná i poznáte. Jdem se na to vrhnout. Ahoj, já jsem Maky a vítejte u mě na kanále. Tady jsem se založila kvůli hecu, protože mě trochu vyhecoval Venda a chci se zkusit, aby mi neříkal pak, že jsem srábotka, když to tak řeknem. Možná si říkáte, co budu točit, takže chtěla bych zkusit Roblox, taková ta klasika. Uncharted, která je to hra, jakoby příběhová hra, kterou prostě miluju. A bude to série, na kterou se můžete těšit fakt dlouho, protože to je hra o 4 dílech, ne-li 5, i když ten 5 už jakoby k tomu moc nesouvislý, protože to je o někom jiném. Ok, já si myslím, že tady bych to mohla už ukončit, protože to je úplně hrozný trápení pro mě. Ty střihy by ještě jak tak šly. Nestříhala jsem to já, jo, přiznám se, stříhal to Vašek, ale koukám úplně všude jinde, než jenom do kamery, ne? A jak se bojím, tak koktám, to je asi slyšet. Ale musím říct, že za ty 4 roky jsem se posunula hodně daleko. Co si myslíte vy? Jenom takhle ještě k tomu, abych nějak zhodnotila tohle videjko, co v tom říkám. Abych byla upřímná, tak Resident Evil 7 jsem sice začala točit, ale nedotočila. Myslím si, že to skončil u 3. dílu, protože jsem tam byla totálně vystrašena z toho pana Bakera, který mě tam nahání a říká jít ne. Jo, tak to mi bylo dost nesympatický, takže jsem to netočila. A možná jsem i ráda, že snad nebudu. Ta 8 mi zatím stačí. Myslím si, že v mých 19 letech to je celkem dobrý, ne, bych řekla. Sice jako asi už si nejsem tolik podobná. Navíc brýle, jo, tady jsem ještě celkem dost let jako nenosila, nebo pár, rok, dva jsem je nenosila a teď už je mám vlastně furt na sobě, ale sem tam si myslím, že byste mě mohli poznat. Teda já se tam hlavně poznám kvůli nosu, jo, protože mám stejně křivej doteď. Máme tady krásný vánoční speciál, neboli boyfriend, který byl vlastně náš první s Vendou. Mám tady krásné dlouhé hnědé vlasy. Tady myslím, že svoji barvu taky nemám, myslím si, že snad nikde, možná jo. Pak asi díl se tam chvilku objevila moje pravá barva. Tady ještě mám takový odrosty, to je moje barva a pak mám hnědou. Snažila jsem se jít do své barvy, ale nějak prostě to nevyšlo. A myslím si, že ani tohleto tričko, ani jedno z nich už nemáme. Aby jsme u toho neskončili, tak si dáme tohle videjko taky od začátku a něco si k tomu povíme, co se splnilo a co ne. Ale já jsem Maky a vítám vás u dnešního videa a dneska máme vánoční speciál Boyfriend Tech s Vendou. Ahoj. Jak dlouho se známe? Známe se, počkejte, kolikátýho je? Vychází to na Vánoce, takže se známe 2 roky a měsíc? Teoreticky. 2 roky a měsíc, no asi jo. 2 roky a měsíc, tak to jsme byli pak ještě kuřátka, teď už to bude skoro 6 let a stále jsme spolu. Dokonce už jenom spolu nechodíme, spolu žijeme a jsme manželé, kdo to ještě doteď neví. Ne, nejsem Vašková sestra,
Hodně lidí z vás si to myslí a ne, nejsem jeho sestra, jsem jeho manželka. A ano, je to divný. Myslím si, že zrovna tady ve videjku, možná si to puste pak sami celý, určitě na to nebudu koukat celý, tak myslím si, že jsme tam říkali, že jednou bychom se chtěli vzít a co a kdy a tak. A ono toho si myslím, že celkem dost dobře vzniklo. A to si musí nechat, že za ty 4 roky mi stále zůstala moje klasická začátečnická věta, když uvádím videjko. Ahoj, já jsem Maki. Asi na to videjko nebudeme koukat celý, protože tam jsou takový ty klasické věty, jak jsme se poznali, co máme rádi, co nesnášíme na sobě. A myslím si, že to už možná dávno víte, ale zároveň kdo to neví, tak si to puste, protože, jak to říct, no, je tam toho dost o našem vztahu. Nevím proč, ale možná spíš na tohleto celý videjko budu hlavně reagovat na sebe, jak se měním po těch letech, protože po každý to mám jiný vlasy, jo. Tady začínáme hnědou a u tý nekončíme. Tady jsou to 3 roky a já už začínám mít blondětou hlavu, sice to mám drdolu, ale už je to vidět. Stále nenosím brejle a mám jiný pozadí za sebou. Tady momentálně myslím, že v této době jsme si s Vendou udělali vlastně, že jsme měli každý svůj setup, co se týče počítače, kde může vlastně točit. Měli jsme počítače naproti sobě, což bylo fajn, já ráda po něm házela věci, kdo si to pamatuje, tak je to úžasný. Teď mě to mrzí, že to dělat nemůžu. A máme tady Fleedy Facility. Samozřejmě tady máme i můj starý outfit, který je prostě top v Robloxu, krtečkovský kalhotky. Bohužel ty kalhoty už doteď nemám, jo. Bohužel jsem z toho tak jako přikynula a už někde to je dávno v koši. Ahoj, já jsem Maki, vítám dneska se u Robloxu s Vendou. Čus. A hrajeme tady medvěda. Jop. Asi se vám to hodně líbí. Mě taky, ale Medovi určitě taky. A ne, že ne. Přijde mi, že tam mám strašně jako přiškrcený hlas. Nebo se to zdá jenom mě? Jo, já jsem se moc nevšimla. A oni chtějí monochrom. Je pravda, že medvěda jsme točili hodně často, protože nás hodně bavil, ale bohužel postupem času se to začalo být, jakoby, jak to říct, je to ohraný. Navíc já jsem v tuhle dobu točila videa jenom fakt jenom o víkendech, protože jsem k Vaškovi jezdila jenom o víkendech a přes týden jsem byla doma a chodila do školy. Takže mě obecně i ten Roblox bavil jakoby víc, takže jsem se i těšila na to točení. Ne, že by mě to teďka nebavilo, to ne, ale předtím to bylo trošku jako jiný pocit z toho než teďka. Jedna jediná možnost, co můžeš teďko dělat, jakoby někam se schovat a 30 sekund tam počkat. To je pravda. To je pravda. Sedu schovat se. Možná jste si všimli během této chvilky, co to tady mám. Nekoukám vůbec do kamery. Asi mi to dřív bylo dost nepříjemný a nekoukala jsem vůbec na sebe. Pak jsem se to nějak z části naučila, ale nekoukala jsem přímo do kamery, ale koukala jsem, já mám vždycky tady pod kamerou, abyste pochopili, tak tam mám webku ukázanou, jak vypadám. A vždycky jsem koukala spíš na sebe, teďka koukám na sebe, teďka koukám do kamery. Možná tam vidíte rozdíl, možná ne. Někdo si to všimne, někdo ne. Tady nekoukám vůbec radši do kamery. Mám 20 sekund, což si myslím, že přežiju a medvěda jsem stále nepotkala. To je dobře. Že jo. Jo. Dobře. Ne, že ne, ani mi to nepřijde moc vtipný. To je asi jako když koukáte na celý videjko, tak vám přijdou některý pasáže vtipnější, některý ne, ale nepřijde mi to až tak jako teďka, když tvořím něco, jsme do jako natáčíme, tak to není takový jako teďka, když na sebe jakoby reagujeme, když to tak řeknu. Určitě všechny videjka, které teďka uvidíme, tak budete mít v popisku videjka. Samozřejmě můžete se i podívat na jiný videjka, jo, to vám neříkám, to vám nezakazuju. Maky blondětý vlasy a červený spodek. Ne, že ne, tuhle kombinaci jsem měla strašně ráda, jako fakt strašně moc ráda. A i vlastně tady mám strašně moc i dlouhý vlasy na sebe, jo, co si bude, měla jsem je pocať, což je u mě celkem výkon. Ahoj, já jsem Maki, a dneska zase u videjka novýho, dneska je to takový zase něco jinýho, ale vlastně já jsem do komunity vám psala příspěvek, abyste mi psali vlastně otázky pro mě a pak jakoby pro mě a Vendu, ale to bude až díl, teďka to vychází na mě. Myslím si, že tady už se mi trošku moje komunikace zlepšila, jo. Už to vypadá líp i koukám i na sebe do kamery. Navíc ano, mám tady poprvé na sobě můj merch, který vlastně se skládal jenom z mýho jména Makoušek, nebo Makousek, abych byla přesná. A vlastně ten merch jsem si kreslila sama, jakože jsem ho napsala vlastně svým podpisem, což mám na to strašně jakoby vzpomínku. Navíc myslím si, nejsem si jistá, ale myslím si, že ho mám schovaný, což je cool. Jo. Většinou si je nechávám všechny, ale nevím, jestli mám všechny. To bych fakt jako kecala a nevím, jestli mám všechny. Bylo jich tam dost celkem, ale většinou se tam opakovali, takže jsem vzala takový, na který. První otázka je vlastně, kolik pije? Je mi 19? Je mi 19, ano. Dneska je mi právě 23. Takže takový menší rozdíl, 4 roky, to je dobrý, ne? Zanedlouho mi bude 20, takže jsem už taková starší slečna, cetka, jo, na to jsem se vždycky těšila. Je pravda, když byl přelom 20 let, tak to bylo hrozný. Ale postupem času si na to nezvyknete a vlastně vám to ani nepřijde, že nějak stárnete nebo že jsou každým rokem jako jste starší. Až možná teďka to trošku zase vnímám, že je mi jako 23, tak to je takový divný. Ne, kde bydlím? Bydlím v Praze.
Jo, bydlím u rodičů a ještě studuju. To jste se ptali, jestli vlastně co pracuju nebo takhle. Já ještě studuju, bohužel. Ještě ten necelý rok, jo. Bydlím v Praze. Už nebydlím v Praze, už bydlím, to vám říkat nebudu. Teď už to není až tak, jak to říct. Dřív mi to asi nevadilo, když bych řekla, kde bydlím, protože Praha je dost velká. Ale teďka, když bych řekla, kde bydlím, tak to možná jako je v háji, protože no, už je to takový osobnější a pár dětí tady ví, kde bydlíme, takže to my si myslím, že jako bohatě stačí. U rodičů taky nebydlím, bydlím s manželem. Otázku tady mám, jestli dělám nějaký sport. Lidi, to bych zhubla. Já tloustnu do plavek, do léta, jo? Je pravda, že doteď tloustnu do plavek, ne, dělám si srandu, i když to říkám pokaždý. Tam já si zůstane vždycky, jo? Nesnažím se nikdy hubnout, tloustnu do plavek, to je prostě nejvíc to. Nekoukám na svoji postavu. Momentálně, kdybyste tady slyšeli nějaký chrápání pode mnou, tak jo, je to mým. No, myslím si, že Aska si taky dobrý. Je takový jako nic nezáživnýho, furt to stejný dokola, ale jako dozvíte se tam zase věci ode mě. Co jsem se musela dát? Máme tady Sharkbite, který vlastně teďka nedávno vyšla Sharkbite 2. Než dřív to byla moc oblíbená, fakt jedna z nejoblíbenějších her, co jako mě bavilo, nebo abyste pochopili, ne každý to ví, někdo to ví, strašně ráda zabijím lidi v Robloxu, jenom v Robloxu, jo, abysme si chápali. Ahoj, já jsem Maka Vítas, dneska se u Robloxu s Vendou. Čus. A tohle je zrovna prostě hra, kde prostě můžete zabíjet všechny, sakra, mimo musíš tak chrap. To je hrozně, kdyby někdo tahle za ocásek. A máme tady opičárka. A právě se vybírá Šárek a já to nejsem a Venda taky ne. Takový na prd. Vendo, pozveš mě? Tady už je asi lepší i komunikace, navíc furt mám stále blondětý a červený vlasy. Ne, že ne, tyjo, ten Culík byl fakt boží, teďka si Culík moc neudělám, jo, protože mi ty vlasy vypadávají ze spoda jako u krku, ale fakt jsem měla dlouhý vlasy. No nic, já to totiž nevydržím, aby mi to prostě rostlo, jo. Venda by musel ještě dobře řídit, ale... On jde fakt po nás, střílej baky. Střílim, ani jedno jsem se netrefila. To si děláš. Vendovy skřeky zůstaly dost stejný. Ne, že ne, dřív jsem moc videjka nestříhala jako obecně, jako že by tam byly nějaký sestřihy, jako co mám teďka. Teďka mě to celkem, jako i baví to stříhání, sice to trvá jakoby déle. Je to takový i hezčí, když tam nemáte prostě i 5-sekundový nebo 2-sekundový nějaký pauzy a vypadá to strašně i divně, když už na to jakoby koukáte. Tady jsem ty pauzy nechávala, protože pak bylo jenom sestříhání. Začátek, někde prostředy, když čekáme třeba na hru, tam se to vystřihlo a pak na konci. Prostě se to už jako, že jakoby ukončení viděla. To bylo všechno. Teďka koukám na celý video. A sestříhám každou prostě prkotinu, co tam nepatří, co kde je pauza, kde to prostě dlouho trvá, tak to tam už není. Což si myslím, že ten posun je fajn a jsem celkem i na sebe pyšná, že tohle dělám. Další video tady máme obíčko. Venmaky obi. Jedny z prvních bych řekla, že jsme tady měli. Je to zrovna od Savitara a musím říct, že tady už mám krátký vlasy, tady už začínám éru krátkých vlasů, což to jsem musela vybrat, protože je to jedno z prvních videí, kde mám krátký vlasy a jak to říct, no. Myslím si, že tady jako, to je takový jako, jak to říct, moje vzpomínkový video. Kvůli tobě jsem se musela jako obnažit, že nemám ani vlasy. Ahoj, já jsem Maki a vítám dneska zase u dalšího Robloxu s Vendou. Čus. Jo, a tady stále neumím tak dobře koukat do kamery a navíc ahoj, já jsem Maki, tak taky nezní moc dobře. A máme tady další Ven Maki obi, teďka to není od Petříka, ale vlastně od Savitara a máme tady dva. Teďka si nejsem jistá, jestli to slyšíte taky dvakrát, nebo to slyším jenom já dvakrát, protože v té době, když jsme s Vendou měli vlastně počítače naproti sobě, tak občas byly slyšet ty zvuky jakoby i z jiného mikrofonu, takže je to dvojatý. Řekla bych, že tady je to zrovna ten případ. Já jsem taky umřela. Tohle se lidi ale nepočítá, to jsem fakt jako zkoušela, jestli se tam Maki, dostanu. Maki, umřela jsi? Ne, neumřela. No jo, já to viděl. Houby si viděl. Řekla bych, že tady už začala taková ta éra, kdy jsme se hodně pošťuchovali o hodně obíček, protože jsme se tady začali, řekla bych, že i přetahovat, kdo je lepší. Řekla bych, že já. Jak se tam mám trefit? Halo? Lezdí tak divně, když nekoukáte na to video. A mám už tady jiný brýle dokonce. Tyhle ty mi Venda tak trochu rašlápnulo. Tohle asi bude nedlouho, ale myslím si, že Savitar to určitě zkoušel, jestli se to dá obskákat. Zkoušel, ale jak to říct, on to prý přeskočil a když jsme se pak napojil, to je pak až dál vlastně ve videjku, tak mu tam vlastně chybí i třeba je ta koule, jo, že prostě zkouší, asi to jde, ale vlastně to nejde. Začnu asi volat, ať mi to teda jde udělat. Tohle asi už točím, tady pak vlastně ve 3/4 videjku, tak jsem musela volat Savitarovi, ať tady doplní ty koule, že nám to nejde. Mám tady jiný oblečení. Tady vlastně
vlastně snad slyšíme poprvé Savitara, jak mluví. Mluví tam strašně roztomile. Takže kdo ho nezná, tak vůbec nevadí, ale pro mě to taky vzpomínkový. Jak má přeskočit kurňaty tvoje koule? Normálně. To je nereálný. Já jsem to testoval sám, šlo to. Tak se napojí a ukáž mi. No, myslím si, že tahle ukázka by nám mohla stačit. Ne, že ne, prostě úplně nejvíc top moje období jako na YouTube. Tady dokonce koukám, že už máme i nový jako outfit na Robloxu. Teďka momentálně jsem teda nahá a plešatá, ale už tam mám jiný outfit. Ježíš, začíná tady moje éra modrých vlasů. A to jsem měla jenom chvilku. To už je točení, když s Vendou bydlíme už sami. A bylo to tohle vlastně říct. Můžu, kde jsme dřív bydleli, bydleli jsme v Milovicích. Ježíš, tohle křeslo úplně zbožňu. Teďka bohužel nemám, mám ho schovaný u svý babičky. U ségry a už se těším, až ho zase budu mít zpátky. Jo, tohle je totiž, jak to říct, ask, kdy já jsem připojená s mikrofonem k telefonu a kamera mě natáčí, takže zvuk jsem musela mít u sebe, takže to vidíte tady mezi mým Rkem a Mkem, tam mám mikrofon, takže jsem tam je slyšet praskání, jak se vlastně furt nějak šiju, tak to dělá strašný takový šumový zvuk. Nový merch. Pak budeme mít nový merch o prázdninách. Já snad zvládnu jít do maturu. Pokud ne, tak něco udělám prostě v září až, ale to vůbec nevadí. A takový ten klasický ask bych řekla, takže taky jako na to se koukat nemusíme. Jediný co, takže mám modrý vlasy. A furt to není ono. Je vidět, že jsem tady strašně nesvá jakoby před tou kamerou, protože já tady vůbec nejsem zvyklá jakoby točit jenom přesně bez sluchátek a za počítačem. A tady jsem prostě v obýváku, v křesle a přede mnou je kamera a to zvyklá nejsem, takže jsem byla mega nervózní, co si tak pamatuju. Jejda. Mám tady druhý video s mojí ségrou. Kdo nevíte, moje ségra se jmenuje Monča, je starší, to vás někdy zajímá. S Mončou jsem natočila 2 nebo 3 videjka. Celkem vás to bavilo, protože jak to říct, Monča nehraje vůbec Roblox, nestarší, ale vůbec jako to nehrála, takže myslím, že tohle je snad její druhá obecně hra v Robloxu a myslím si, že jí to šlo mega dobře. Ahoj, já jsem Maki a vítám se u dalšího Robloxu s Mončou. Čauky. Mám tady ségru. Točila jsem se ségrou už 2 videjka, už před rokem, už to bude rok, hrozný jak to utíká. Kdo ji nezná, tak toto je this moje sestr. A máme tady Spidera. Ježiši, to je taková nostalgie, jo. Ne, že ne, strašně bych chtěla do budoucna točit s Mančou videjka. Myslím si, že za pár měsíců, snad do půl roku by se mi to i povedlo, nebo chtěla bych, aby se mi to povedlo, protože myslím si, duo sester, který na sebe reagujou, pošťuchujou se, je mnohem lepší, než když se pošťuchujeme s Vendou. Ještě kde jí ten skip? Vpravo máš. Jo. Máš? Ne. Jo, kdy jsi to klikla už? Jo, klikla jsi to. Dobrý. Já klikla úplně na něco jiného, ale nevadí. V pohodě. A jsem jako na to strašně natěšená, protože Monča strašně ječila, když tam šel ten Spider a jakoby vůbec Roblox nehraje, tak je, není zvyklá jakoby na tu kameru. Teďka mi trošku tu atmosféru opět kazím já, ale je pravda, zkusím najít nějakou pasáž, kdy tam Monča křičí, což doufám, že tam bude, protože to je taky top. Tady vlastně Dobrele. Zapínala tu hru a bylo to strašně komický. Já strašně řevěš a ona. Co? Co? Ježíš, tak tohle bylo top. Až mi z toho začíná být teplo, jo. Ježíši, na to video se budu muset kouknout pak celá. Tady už mám jenom blondětý vlasy. Mám je tady poměrně krátký. A ne, že ne, už je lepší komunikace. Ale furt se mi to nelíbí tak, jako když komunikuju teďka. No prostě na videjka se Zegrou se strašně těším. A pokud se na to těšíte i vy, tak mi napište do komentářů, co byste jí nejradši pak, řekněme, za těch půl roku byste s ní chtěli něco dát. A myslím si, že by to šlo. Já už tady točím 40 minut a já mám ještě před sebou 5 videí. To je hrozně, jak strašně moc kecám. A já jsem Maki a vítám dneska se dalšího Robloxu s Vendou. A dneska tady mám... Tak tady jsem udělala nějaký divný střih a očividně jsem tam měla víc bodů, než jsem chtěla a moc mi to nepovedlo. Ne, že ne, židličky jsem měla strašně ráda. Mio! Strašně ráda jsem je měla a... Tohle se nedá točit.
V tomhle se nedalo točit, že Mia už je u Wendy a já už tady mám klid a je mi hrozný vedra, tak si to už sundávám. A dneska tady máme židličky, máme to po mega dlouhý době, řekla bych klidně i těch půl roku by tam možná už bylo. Tady mám dost podobnou barvu, ale trošku se liší, jak tak na sebe koukám. Jakože fakt židličky, ježiš, to byla moje prostě to jedna z nejvíc hraných her a nejvíc her, který mě asi bavily. Jdeme si zahrát židličky, krásný. Klasika, hraje nám hudba, jdem si sednout. Na začátku jsme si tady vybírali nějaký jako křesla. A bohužel s Vendou jsme si vybrali to stejné. Tady už dokonce koukám už i na teda do té kamery, což je úplně nejvíc top. A už mnohem líp mluvím, bych řekla. Což je fajn vidět po takových třech letech takový posun. Koukám, že tady celkem dost lidí se tady ještě objevuje i doteď u nás na YouTube. Třeba Ondra, že jo, ten s náma hraje. Vikilen, ten už sice moc ne, ale furt jsem s ním v kontaktu. Želvu, tu už jsem dlouho neviděla. Limetku, nejsem si jistá, ale asi už taky ne. A Klobišku už taky ne. Což jako je fajn, že během těch 4 let tak jsme poznali strašně moc lidí ohledně jak Robloxu nebo Ster, kterýma jsme volali nebo tak, ale bohužel vždycky někdo přijde a někdo zase odejde a někdo se zase objeví novej. Takže takový jakoby koloběh, myslím si, že jich tady už bylo strašně hodně. Tak asi o 2 cm je přede mnou. Jdem, rychle. Dobrý. Ondra vypad, ha, to se tím vymstilo. To se tím vymstilo, že si nefandil mě. Prejno, to bylo. Tam byly různý mody, kdy to bylo třeba v řadě nebo takhle rozsrcený po celý vlastně jako budu říkat tom pódiu. A fakt to byla jedna z mých nejoblíbenějších her vůbec jako na Robloxu. Bylo fajn, že za první vždycky s námi hráli Češi, kteří se na nás připojili, což bylo úplně mega cool, protože pak to byl tým Venda nebo Maki. Většinou jsem vyhrávala já, ale ne, jsem tam i Venda, přiznám. A nebo pak jsme vlastně, když oba dva jsme vypadli, tak jsme fandili těm ostatním, což jako fakt je fajn. Navíc tam vyměňujete tanečky, což je taky tady máte dole ukázaný, což bylo taky fajn, že vlastně jenom nestojíte a nekoukáte. Tady nám začíná taky dost moje oblíbená éra a je to ohledně barev, což bylo úplně cool. Ahoj, já jsem Lenky a vítám se u dalšího Robloxu s Vendou. Čus. A dneska tady máme lidi takovou zajímavou hru. Jde o to, že tady máme krásnou platformu, na který máme přijít co nejdéle. Samozřejmě jsou tady různý mody, který se tam prostě naskytnou. Momentálně teďka tam bylo, že musíme vždycky stát na 9. Fakt mluvím mnohem líp, je to mnohem. Dá se to i poslouchat dokonce, a ani i sama sebe už jako prostě jako nevadí mi to, když se teďka poslouchám. Moc se nerada poslouchám, ale teďka mi to momentálně nevadí. Ale mohli jste si všimnout, že prostě nějaký ten střih by to tam chtělo, ale není. Ne. Dobře, tak je tady mod, který vždycky musíme být teda na té dané barvě, co oni teda chtějí. Pak tady máme, že Simon říká. A já umřel. A já umřel. To je mu dost podobný. Tehle těch podobných her je dost, zkoušeli jsme jich celkem dost. Jako bylo to taky dobrý. Asi na streamy to je dost dobrý, co si tak vzpomínám, že jsme to dávali na streamy. Možná jako nostalgie bychom si to někdy mohli taky zahrát. A uvidíme. Už tady máme videjko, který je vlastně teďka za chvíli rok starý. Je to 10 měsíců, už jsme tady i v novém bytě. Jsem celkem zvědavá, kde postavíme tenhle ten rok náš stromeček, protože máme už 2 pejsky od této době. Tady máme jenom Miunku naši krásnou. A jsem zvědavá, no, protože myslím si, že Zoe na ten stromeček bude víc, jak to říct, dorážet než tam já. Mně to bylo celkem jedno, jo, ale Zoe ta strašně šmejdí a myslím si, že spodní větve budou v ohrožení. Ahoj, dneska to bude takhle u stromečku. Dneska nebudu hrát žádný hry, po dlouhý době, navíc po dlouhý době takhle nějaký dialog si, nebo vlastně monolog si tady povedu. A dávala jsem na Instagram ohledně nějakého se asku, nebo nějakých otázek, který, na kterých jsem ještě neodpověděla, že jo, většinou vždycky tohle video jsem vydávala na Vánoce. Bohužel tenhle rok jsem to nevydala na Vánoce, protože to točím až den po Vánocích, protože jsem na to neměla čas. Tady dost máchám rukama. Nevím, je to asi takový moje jako antistresový nebo něco takového, že mám pocit nebo mám nutkání něco dělat rukama a líp se mi povídá. Nevím, jestli to dělám i teďka, ale asi jako jsem tam nějaký to gesto udělám. Už tady mám i nový brýle, na tyhle ty brýle mám asi nejradši zatím, ale mám tady červený vlasy. Ne, že ne, ta červená se mi strašně líbila. Jako fakt úplně plameňák jsem, on plameňák je růžový sakra, no tak prostě představme si, kdyby plameňák byl červený, jo, fakt to bylo boží. Ale můžete si všimnout, že ty spotky mi jdou do světla. Já když jsem si vždycky umyla hlavu, tak mi to furt světlalo. Nahoře jsem to měla
krásně city full, ale dole mi to vždycky sesvětlilo kvůli tomu, jak jsem měla vždycky ty blondětý, tak tam byl furt jakoby ten pigment tý blondětý a furt se mi to nedařilo prostě obarvit tak, aby mi to tam zůstalo. Nakonec, myslím si, že tady jsem pak ještě po nějaký době jsem si to nechala vyrůst a pak jsme to znova ušmykli. Měla jsem i problém vlastně doteď, než jsem šla na tuhle tu barvu, tak furt jsem tam tu blondětou v těch vlasech měla, takže furt mi to šlo jakoby do zrsky a do světlí, což jsem nechtěla, tak jsme na to hodili tmavou a už u tý zůstávám, zatím v plánu jiný barvy nemám, zaťukám. Zatím to sedí krásně a není nic vidět. Co jsem tak koukala na otázky, tak hodně se tam měřují hlavně k Vánocům, což se nedivím, že už je to jakoby na Vánoce. Navíc tady už je moje éra, kde se začíná malovat. Nebyli jste na to zvyklí, na to, že bych se malovala, což já mám strašně ráda. Ne, že bych se malovala jako oči nebo takhle, tady mám sice linky. Já se moc nemaluju. Jediný, co na mě vždycky uvidíte, tak je prtěnka, protože mi to přijde takový, jako nakopne vás to ten obličej, že není jako světlej, slitej, nevypadá to jak stěna v mém případě, ale prostě ta pusa tomu dá nějaký jako wow efekt. Navíc tady mám zelený triko, dneska mám žlutý, tyhle ty trička mám strašně oblíbený, mám čtvery. Hodně otázek tam bylo, proč zrovna mě, ani nevím, jak jsme projížděli jakoby kalendář a tak. Jakoby psí jmen a nějak se nám tam Mia jako zalíbila. Předtím se nám líbila ještě Jessie, ale to jsme si říkali pak k jinému pejsku, ale nakonec jsem zjistila, že si to Venda ani nepamatuje, no, takže Bůh ví, jak se nám bude jmenovat příští pes, pokud nějakýho budeme mít až za nějakou dobu, ale Mia se nám prostě líbila. Máme Zoe. Jessie zatím není, třeba někdy bude, ale máme Zoe. A kdo to neví, tak Mia a Zoe, pokud jste koukli na Resident Evil 7, tak to nás fakt jako nenapadlo. Miu vybírá Venda, já Zoe a úplně jsme se krásně sešli. Miumka už teďka jako štěňátko vůbec nepůsobí, ta už je prostě jako, jak to říct, dáma. Jak už je velká, už je vlastně rok a půl, to je hrozný, jak to rychle utíká. Rok a půl, takže už je taková dáma, teda strašně ráda furt spí, jo, ta spí jako furt, chrápe, že jo, to slyšíte většinou. Je to furt krásný náš jako cvalík, ale je to takový mazal, no, strašně jako ráda se mazlí, hlavně volizuje, to jí snad asi nikdy nepřestane bavit. No a Zoinka to je takový střešně prdlo ještě. Tady jsem si možná barvila vlasy hned vlastně den předtím, nebo v ten den, myslím, že den předtím. Ahoj, já jsem Maki a vítejte se další Robloxu s Vendou. Jus. A dneska tady máme oby od Iris. Vím, že už ho mám měsíc na e-mailu a ještě se k tomu nedostala, ale splňuju to, že pardon za zpoždění. Chtěla jsem najít původně první oby od Iris, ale nemohla jsem ho najít, takže tady máme druhý oby od Iris. Jsem ráda, že už tyjo, za chvíli to bude rok, co s náma, já se s náma 8 měsíců, což jsem ráda. A jsem ráda, že stále jako dostáváme obíčka od ní. Takže no, jsem úplně jako ráda, jinak už se mi tady objevuje můj nový mikrofon, nebo nový. Dostala jsem ho na Vánoce a už mám i mikrofon i vlastně sluchátka, ne, že ne, ty sluchátka bych potřebovala vyčistit. Já jako tady asi nemám co ukazovat, prostě obíčko. Mluvím líp, svůj název, ahoj, já jsem Maki, stále mám a myslím si, že to asi nezměním. Zkoušela jsem to změnit, ale ono to moc jako nejde do té pusy, když už jste zvyklí na tohle. Mám tady poslední video, abych nezapomněla vlastně z videí, který jako jsem točívala, tak vlastně samozřejmě Roblox k tomu patří, a k tomu patří nebo prostě nějaký takovýhle, ale mám tady i simíky. Simíci dřív byly dost oblíbený, dost jsem je točila, přestala jsem, protože teďka to má dost chyby, navíc teďka už si to můžete zahrát, protože to print, což si myslím, že jako je škoda, nebo škoda. No, nebudem tady spekulovat, proč to udělali, jo, každý na to má jiný názor. Tohle je moje, myslím, že poslední rodina, kterou jsem vytvořila a stavila jsem tam barák. Tady máme zase po hodně dlouhý době The Sims 4. Chvíli jsem se k tomu odhodlávala, ale jdu se na to pustit, protože mám vymyšlený scénář, budem tomu tak říkat. Na co se asi nejvíc těším, tak ukazovali před pár, nevím, týdnama ukazovali novou novinku do simíku, že mají být asi vlkodlaci, na ty se strašně teda těším. Vlkodlaky jsem si pořídila, jsou fajny, je to něco jako upír, ale není to něco jako, že byste si řekli wow. Takže to mě trošku jako zklamalo, jsou fajn, ale zároveň nic moc. Tady jsme tvořili vlastně simíky nějaký, to je asi trošku nepodstatný. Co je asi dost důležitý, tak vlastně tady v simíkách jsem tvořila náš budoucí baráček, ten se nám už staví, což jsem strašně ráda, těším se, až bude dostavěný. Bohužel během těla těch 14 dní měl být dostavený, jako by hrubá stavba, ale bohužel se nám to prodloužilo, takže jsme trošku zklamaný s Vendou, ale o tom budu povídat v jiném videjku, protože plánujeme vám to ukázat všechno a povědět, jak jsme se k tomu dostali. Nebylo to nic
jednoduchý a trvalo to 2,5 roku. Můžete si pod tím představit, že to byl hrozný oser. Ale já si myslím, že tady jsme to mohli ukončit, protože tohle je vlastně, jak to říct, videjko, nevím, 4 měsíce, 5 měsíců zpátky, což si myslím, že tam žádná jako změna nebude. Asi maximálně tak ve vlasech, že mám krátké vlasy, ale v komunikaci to tam bude asi taky stejný. Takže asi jako není potřeba to nějak rozmazávat. Ne, že by mi ty simíci chyběly, že netočím. Já jako ráda jsem je hrála, ale spíš jsem jako nevěděla, co k tomu jakoby říkat. Jako, že bych mluvila za ty postavy, to jako fakt ne, díky, roleplay dělat nebudu nikdy. Víš, jako mít video jenom, kde mlčím a stavím a hraju, to je taky jako o ničem, jo. Takže proto jsem jakoby přestala hlavně hrát. A má to fakt chyby a vadí mi to. Simíci se tam sekají, bagnou a nemůžete to hrát třeba. V mém případě, jo. Třeba někdo má jiný jakoby problém, ale já mám takovejhle. Takže to mě dost štvalo. Já doufám, že se vám tohle videjko líbilo, se takový jako zaspomínat. Spíš to bylo vzpomínkový pro mě, protože jsem si vzpomněla na některý lidi, který jsme tam měli. Abych takhle jakože tam měla říct lidi, který jsem poznala přes ten YouTube, s kterýma jsem byla v kontaktu, tak jsem tam zmiňovala vlastně Savitara. Zároveň třeba tam byl ještě Muffin, toho asi už si taky nepamatujete, byl tam Muffin, Petr Svetřík, ten byl taky super kluk, Rizrik, toho jsme teďka měli dokonce i na streamu, což jsem ráda, že po těch 3 letech vlastně tak stále tady je. A spoustu jiných kluků, většinou to jsou spíš kluci, no. Teďka momentálně tady máme třeba Radikal a Iris a jsem za ně taky moc ráda a doufám, že třeba někdy i do budoucna uslyšíte. Doufám, že ano. A my si budeme další videjka a určitě nějaký takovýhle podobný kecací opět bude, protože minule mě to dost bavilo. Takže tak, mějte se krásně a čus.